život teenagerů funguje dokonale pouze na internetu. Jak bylo na táboře? Trochu jsem si užil s jednou holkou. Ale mnohem těžší. To s Čedem v pohodě? Ne. Je vyrovnat se s ním uvnitř. Lituju každý vteřiny, co jsem do něj byla blázen. Miley Cyrus. Neříkej mi to! A Demi Moore. Ale proč si mi to neřekla? V romantickém filmu LOL. Ve čtvrtek ve 20:15 na Joy Cinema.